Terka nic. Jiné. No tak si zaber. Tak si vem něco jiného místo toho. Mám jiné tohle, já to chci. Kamanka, já to chci. Jednička. Jej! Tak 6. Ty máš Dvojka. 5. Dominik ne. Ty máš. Já. A Dominika má to. Hej. Já jsem u Elfí. 4. Toto ne. Ale tak to si jedno kromě. A má to Ty už to. 6. Malfoys. Kolik vezmeš? Ne. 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 Šest. Konflex. Malfoys. A házejte tu, ne tam. Taky. Jednička. Ama, teď je. Já to pití. Pomalý na hlavu. Ne. Házej znovu, pojď On sem. ještě musí házet, to spadlo. Aha. Trojka. Trojka. Čipsu máš. Nechci. Vem si čipsu. To nechci. Ona chce pití, ne? Jo. Tak se napij místo toho pití. Můžete tady čipsy. Místo čipsu. Až to vystřipláme. No konečně jsem Dvojka. se nikdy Ne. Pití máš A taky. jo, vlastně. A máš jen taky. Jednička, nic. Znova hoď do toho špatně. Ale Jo, ale to máš špatně. co? To bylo tak ze šikma. Bože, dej tam tam